chceme hrát s Kremlem šachy, ale ruští trolové už dávno boxují, říká a ví, o čem mluví. Z týmu šéfky diplomacie Evropské unie Federiky Mogheriniové pro boj s ruskou propagandou odešel před rokem, aby pracoval jako analytik ve stejném oboru pro americký think tank Atlantic Council. A už v této roli mluvil letos v červenci před zahraničním výborem amerického kongresu na slyšení, které se týkalo ruských útoků na prezidentskou volbu. Vystudovaný rusista, bývalý novinář a podle prezidenta Zemana vlastizrádce Jakub Kalenský je mým dnešním hostem. Vítám vás tady, dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak jen prozraďte, Jakube, zaznamenal někdo ve vaší branži nebo v tom americkém týmu, že jste prezidentem vlastní země takhle byl hanebně nazván? No tak já jsem jim to oznámil, to je věc, kterou by asi měli vědět. No. A jak na to reagovali? Nejenom ve Spojených státech, ale většině zahraničních partnerů je celkem dlouhodobě známo, co pan Zeman dělá, čí zájmy hájí. Já myslím, že to nikoho nepřekvapilo úplně. To znamená, že se smáli tomu, jak vás nazval, a vědí, že problém není ve vás, ale jinde. Nevím, jestli se úplně smáli, tak samozřejmě, že to nikomu není úplně pohodlné. Jako my tady nechceme mít úplně špatné vztahy samozřejmě s místními politiky, ale na druhou stranu opravdu je známo, že prezident Zeman je dlouhodobě extrémně loajální Kremlu a poněkud méně loajální své vlastní zemi. Tohle opravdu není překvapení. Tohle něco v tomhle smyslu jste taky při pod výborem Senátu řekl. Je to tak? Myslím, že ta slova, která jsem použil, bylo poněkud prokremelský prezident. Poněkud prokremelský prezident. Vy jste taky řekl, a teď cituju, český prezident byl jedním z prvních, kdo dezinformaci o útoku Salisbury zopakoval. Ruská dezinformační mašinérie pak hned začala opakovat větu, jak dokonce připustil český prezident, Češi vyrábějí novičok. Tak, mě by zajímalo, jestli tahle informace byla pro Američany nová, nebo jestli už samozřejmě dost dobře věděli, že tohle právě v souvislosti se Salisbury prezident český řekl. No já myslím, že na tom slyšení úplně nešlo jako zrovna o jednoho konkrétního středoevropského prezidenta. Tam jsme se fakt spíš bavili o těch mechanismech, jak se dezinformace šíří třeba i v celé Evropě. A kromě toho, že vy můžete mít prostě nějakou dezinformační mašinu, 40 prokremelských webů v jedné republice, která bude posilovaná nějakými troly na sociálních médiích, tak jako jeden z těch mechanismů je, kdy prostě nějaký významný mluvčí tu dezinformaci šíří místo vás. Proto vlastně jenom jsem vzal ten příklad. A když se to spojí, tak je to velká Určitě. Síla, ne? Ne, jasně. Jedna ze studií institutu RAND vlastně popisuje tu sílu ruské dezinformační kampaně právě v tom, že těch kanálů je právě mnoho. A pro nepoučeného laického konzumenta médií se zdá, že ty zdroje jsou na sobě nezávislé a pak ta informace samozřejmě vypadá důvěryhodně. Jasně. A řekněte, děje se nebo stalo se do této doby už v některé ze západních zemí, že by vrcholný představitel státu přebral takovouhle dezinformaci? Nevšiml jsem si úplně, že by nastala ta situace, kdyby vlastně šel proti svému vlastnímu státu. Že? Tady jsme měli prostě stanovisko ministerstva, jestli si to správně vybavu, ministerstva obrany, několika tajných služeb a vlastně proti ním stál jenom prezident. Tak to jsem asi nikde na západě neviděl. Na druhou stranu je pravda, že uvidíte incidenty, kdy na západě i velice vysokopostavení politici opakují ty ruské narrativy. Při francouzských prezidentských volbách vlastně to snad byly hned 3 ze 4 hlavních prezidentských kandidátů, kteří opakovali typický ruský dezinformační narrativ, že za tu válku v Ukrajině může Západ. Fakta jsou jasná, čí armáda je na čím území. Je to ruská armáda na ukrajinském území, není to jinak. Přesto byste, jako kromě Macrona, to byli Mélenchon, Fillon i Le Pen, kteří vlastně to opakovali. Ale řekněte mi, dělají to svědomím toho, že dělají někomu kašpárka, a nebo prostě netuší, protože i to se může stát. A určitě, i politikům, že zopakují něco, o čem si myslí, že je pravda.
To, já úplně ty motivace každého jednotlivce úplně vyšetřovat neumím. Jo. Já fakt snažím se sledovat, co vychází v ruském informačním prostoru a jak je to pak jako přeložené do jiných informačních prostorů. Motivaci každého jednotlivce, který tady ty věci šíří, úplně neznám, ale je pravda, že těch motivací můžete mít určitě mnoho. Jedna z nich bude třeba jenom touha po pozornosti, odlišit se vlastně od těch lidí, kteří říkají nějakou tu solidní informaci. Jakub Kalenský, dnešním hostem Osobnosti Plus, přitvrzují nějak kampaně ruské směrem do vyspělých kapitalistických demokratických zemí? Těžko říct, jestli přitvrzují. Problém je v tom, že ta poněkud slabá reakce Západu vlastně ukázala dalším informačním agresorům, že my vlastně tohleto dopouštíme celkem beztrestně. My vlastně fakt netrestáme tady ten typ agrese. Kdyby nám někdo sem vyjel tanky, asi reagovat budeme. Kdyby někdo uvalil ekonomické sankce, asi reagovat budeme snad. Ale někdo tady provádí informační agresi a my vlastně nereagujeme. Platí to pro všechny stejně? My nereagujeme. Liší se to samozřejmě zemi od země. Jako budete mít státy, kde to uvědomění o té hrozbě je jako na velmi vysoké úrovni. Litva, Švédsko si myslím, že jsou excelentní příklady. V České republice často říkám, že vlastně na pracovní úrovni to není úplně zlé, když prostě mluvíte s těmi lidmi na ministerstvu vnitra nebo i na ministerstvu zahraničí nebo i ve službách. Já si myslím, že tihle lidé opravdu vědí, kde je problém a snaží se pracovat co nejlépe. U nás oproti Litvě třeba opravdu postrádáme tu politickou scénu, která by chápala, kde je problém. A ta je klíčová. No a to by mě v téhle souvislosti zajímalo, jestli americká scéna pochopila, že je tohle zásadní téma, anebo ne, protože víme, že Amerika má až dosud dějiny takového celkem neomezeného toku informací, ať pravdivých či nepravdivých. Tak na tom je to založeno u nich. Tak co dělají Američané? Nemá to úplně jednoduchou odpověď. Jako jedna odpověď může být, že na té politické úrovni se to strašně polarizovalo. Bohužel, prostě velice často, jakmile budete mluvit o ruském informačním vlivu, tak budete vnímána, takže napadáte prezidenta Trumpa a čili hájíte demokraty, což je ale prostě dost dezinterpretace. Vy můžete vlastně že vyšetřovat ruskou agresi bez ohledu na to, jaké máte politické preference. A třeba my v Atlantic Councilu jako spolupracujeme i se spoustou republikánů, kteří vlastně mají problém s tím, jak se Rusové vměšují do těch voleb. Čili jeden úhel pohledu je, že bohužel politickou debatu to nepříjemně polarizuje, ale druhý úhel pohledu je, připadá mi, že ten stát reaguje výrazně razantněji než Evropa. Například jako oni mají to vyšetřování toho ruského vměšování do voleb, to Robert Mueller. A to pak může mít nějaké důsledky i právní. My v Evropě, přestože jsme měli minimálně 16 voleb od roku 2014 s prokazatelným ruským vměšováním, v žádné zemi nemáme takovéhle vyšetřování. Ne, ale vy říkáte, může to mít v souvislosti s Američany i důsledky blabla, ale dosud to nemělo. Je to tak? No, jako kromě toho, že se to vyšetřovalo. Byly tam ty sankce na některé Rusy, kteří se těch informačních operací účastnili. I na jednotlivce, i na firmy. A to bylo v souvislosti s informacemi? S vyšetřováním Roberta Mallera. Dobře, ano, to byla ta slavná trolí farma a někteří jednotlivci, kteří s ní spolupracovali. A teď mi řekněte, prosím, Jakube, jestli v Americe se teď jakoby chystají k nějakému většímu vnímání a stíhání fake news, anebo je ta politika tam neustále rozdělená půl na půl, takže se to v podstatě nemá šanci hnout? Myslím si, že třeba už i ve státech pozvolna začínají debaty o tom, jestli by se sociální sítě neměly nějakým způsobem regulovat. A to je opravdu jako velká revoluce tam. No, to je obrovská. Že vůbec začíná ta debata. Nejsem si jistý, že ta debata má konec už, to ne, ale už opatrně začíná. Jo? Je to věc, myslím si, že kdyby tady ty debaty nezačaly v Evropě, tak pravděpodobně ve státech o tom ani neuvažují. Takže už narazíte na lidi, kteří začínají přemýšlet o tom, jestli bychom neměli sociální sítě regulovat. Neříkám, že to je převažující názor, ale už to začíná. Jasně. A jen tak mimochodem, kdo založil, nebo kdo spravuje, nebo čí zásluhou existuje právě ten think tank, pro který vy pracujete? Tak to vzniklo někdy v 60. letech a tehdy jsem ještě nebyl na světě, ale jestli si to správně pamatuju, tak myšlenkou bylo prohloubit spolupráci mezi Severní Amerikou a Evropou. Ne, ale mě zajímá, kdo vlastně to dneska živí. Jo,
Ti donoři jsou na webu, to se dá rozkliknout. Jsou tam ti velcí filantropové američtí, nějaké velké nadace, ale jsou tam i jednotlivé vlády. Myslím si, že třeba největší příspěvek v Evropě snad nám dává švédská vláda. Určitě by se tam našlo něco od Britů. Ale americká vláda tam není, předpokládám. Potřeboval bych si to ověřit. Přiznám se, že teďka fakt vám z hlavy neřeknu. Ne, jasně, ale to by mě docela zajímalo možná proto, jakou mají Američané tu historii, právě jak jsem o tom mluvila, relativně volného toku informací. Takže by se jim asi do něčeho takového, jako postihovat někoho za něco, co napsal, ne, někam poslal. Tohle tam opravdu úplně často nevidíte. A vlastně, že třeba jakože v Evropě, myslím, že ve většině zemí trestné popírat holokaust, vlastně jako ve státech můžete, jestli si to správně pamatuju. Na druhou stranu, jak jsem řekl, oni na to jdou právě z té druhé strany. Nelegální nebo manipulování, vměšování od vnějšího agresora, pojďme trestat aspoň to. Jo? Netrestáme vlastně jakoby obsah, my trestáme ten záměr, který je zjevně nepřátelský. Ale nutno říci, možná teď by stálo za to připomenout, proč Amerika má tenhle volný přístup k jakýmkoliv informacím pravdivým či nepravdivým. Prostě oni zjistili, že americká společnost si sama umí u takových těch historických lží, které se lidem dávali do hlavy a tak dále. Prostě Američané jako celek nemají úplně ve zvyku dávat mnoho bodů takzvaným fake news, ať to nazveme jakkoliv. Prostě nikdy tam doopravdy velký vliv neměli. To já nevím. No, s tím holokaustem je to klasický příklad. Prostě Američan, když jsem se bavila s Američany, tak oni řekli, my nepotřebujeme nikomu říkat, aby nespochybňoval holokaust, protože kdokoliv to tady udělá, tak je většinově k smíchu. Prostě vyřazen z normální společnosti. Hmm. Tak proč bychom to dělali? Na druhou stranu našla byste asi konspiraci třeba o tom, kdo zabil Kennedyho, které celkem žijí. Tak já nevím úplně, jestli to platí takhle absolutně. No. A dokonce si myslím, že jak byly nějaké ty průzkumy, kolik lidí věřilo těm konspiracím šířeným tou alt-right a dost prokremelskou scénou, že třeba o Obamovi nebo o Clinton, tam to taky nebylo úplně malé procento. No, ale byly to někdy v amerických dějinách, a teď vynechávám volby Trumpa, protože to ještě není zdaleka dořešeno, ale byly někdy v amerických dějinách takové fake news, které podle vás změnily prostě směr, kterým Spojené státy šly? Uf, tak to se přiznám, že jste mě trošku zaskočila, nepřipravené, jo. Možná ani ne. Vybavu si jednu knížku, to je Jon Mihaj Pačepa, defektor z Rumunska, který vlastně pracoval v té jejich obdobě STB, myslím, že se to jmenoval DEI. A ten teda popisoval ty dezinformační operace, které KGB mířila na americké publikum. A ten tvrdí, že ty operace, které právě měly šířit dezinformace o tom, kdo zabil Kennedyho, případně takové to posilování negativního sentimentu Američanů vůči vlastní vládě kvůli válce ve Vietnamu, tak má pocit, že tohle to byly celkem úspěšné operace KGB. Můžeme se bavit, do jaké míry třeba právě ten Vietnam je založený na dezinformacích, jako tam opravdu už fakt nemám možnost ověřovat úplně, ale třeba ten Kennedy, tak to je celkem zjevná konspirace a on má pocit, jako, že některé ty operace byly vlastně celkem úspěšné. Říká Jakub Kalinský, který pracuje pro americký think tank Atlantic Council, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. Je v něčem zásadní rozdíl pracovat pro paní Mogheriniovou na platformě tedy Evropské komise a pro americký think tank, jako je Atlantic Council? Co cítíte jinak? Tak no, já jsem tu změnu udělal vlastně i proto, abych mohl mluvit trochu svobodněji. Že jo? Prostě asi bych nemohl z pozice člena toho týmu i Stratcom mluvit o tom, jak šíření ruských dezinformací napomáhají vysokopostavení politici v Evropské unii. To je věc, kterou prostě teď už můžete. Členové toho týmu dělat nemůžou. Teď už no to tak dělat teď můžou. Nám to prozraďte. Ne, teď no, vážně, jako myslíte si, že třeba evropští komisaři, nebo včetně paní Mogheriniové samozřejmě, že výrazně, že měli takový sklon výrazně nalétávat trolým informacím? Si nejsem jistý, jestli úplně jako trolým informacím, ale je pravda, že v Unii
se poměrně obtížně prosazuje, že bychom se měli bránit tady tomu druhu agrese. I prostě proto je to extrémně spolitizované tím, že jde o Rusko. A prostě na to Rusko nemáte jeden názor v těch 28 nebo brzy 27 zemích. Takže budete mít země jako Litva nebo Estonsko, které fakt mají jako velice silnou historickou zkušenost. Máte země jako Švédsko, které za poslední 4-5 let se velice změnily a z těch takových jako opatrných pozorovatelů přicházejí na stranu tady těch států, které opravdu jako mlátí do zvonu, že máme problém. Ale máte země, kde si Rusové můžou dovolit prakticky cokoliv a ta reakce nepřichází. V Itálii se zjevně vměšovali do referenda v roce 2016, dovolili v roce 2018, hackovali ministerstvo zahraničí a možná ještě nějaká další ministerstva. A Italové prostě pořád budou spíš hájit to, že s Rusy by měl být spíše dialog než izolace. Ale mě zajímá, když například vezmete jako jakoby nejsilnější orgán Unie, což je Evropská komise, to je vláda vlastně nad Evropskou unii, tak jestli tam je víc politiků, kteří se volně nechají unášet proudem fake news. Já to přeháním, ale víte, co myslím? Že občas Myslím si, že to, tady bych asi řekl, že spíš ne. Tyhle ti lidé už fakt konzumují informace zase trochu jinak. Jo, to už, oni už nebudou trávit čas prostě čtením těch portálů, dostanou prostě výtahy, monitoringy. Jasně, a tak mi řekněte to jinak, prosím. Jsou tihle lidé v Evropské komisi, nebo byli v té době, když jste tam byl, před rokem, byli nadšení do toho, ten systém těch fake news nějakým způsobem zbrzdit? Nemůžu říct, že bych tam cítil úplně nejsilnější odhodlání. To fakt říct nemůžu. Na druhou stranu si myslím, že ten posun tam byl. Fakt si myslím, že tam byl. Že třeba i díky té práci, kterou jsme dělali, že jsme se snažili opakovat, že to je problém a musíme něco dělat. Počkejte, ale čím to bylo podle vašeho názoru dáno, že odhodlání tam nebylo? Hraje v tom roli třeba minulost některých těch lidí. A teď mám na mysli třeba minulost paní Mogheriniové, kdy všichni vědí, že velmi sympatizovala s komunisty obecně. Tak hraje to tam roli nebo ne? Já si nemůžu úplně hodnotit tady osobnost téhle jedné komisařky. No ne, tak v momentě, kdy tahle komisařka měla na triku diplomacii Evropské unie, tak ji hodnotit můžete, dokonce musíte. No, ale taky mám podepsanou nějakou dohodu o tom, že nebudu říkat, co jsem se dozvěděl během své práce, takže úplně asi bych se mohl vystavovat nějakým postihům. Když řeknete, je to těžké, tak je to dost výmluvné. Jakub Kalenský u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Řekněte, prosím, jste si absolutně jist, že to těžko můžete být, ale jak velká je pravděpodobnost, že v Česku sídlí nějaké trolí farmy? To je to, čemu vy říkáte taková ta dezinformační centra. Jsem se bavil s Lidou Savčuk, to je ta statečná ruská novinářka, která vlastně v té petrohradské trolí fabrice pracovala asi 2 měsíce undercover. Neskutečně statečná, svobodná máma 2 dětí a dělá takovéhle věci s tomuhle režimu. Ta říkala, že z toho, jak se tam bavila s kolegy, takže určitě ta petrohradská trolí fabrika není jediná a určitě jako jediná v Rusku a určitě není jediná na světě. Na druhou stranu, bohužel to prostě nemáme tak dobře zmapované, jako je zmapovaná ta petrohradská. Takže jako tohle je věc, kterou bychom asi měli chtít po našich místních investigativcích, a ať už jsou mezi novináři nebo mezi třeba službami, asi bychom měli chtít vědět víc. Myslím si, že prostě nějaká forma organizace tady bude, ale neřeknu vám, jestli to bude taky 3-patrová budova, jako je to v tom Petrohradě. Ne, jasně. Vy jste mimo jiné řekl, a teď cituju, trolí scéna dostane příkazy a okamžitě je plní. Ale jasně, ale mě zajímá, kdo ty příkazy dává. No, to je konec otázky. Tohle mám bohužel fakt jako nerozklíčuju úplně nakonec. Tady bychom fakt potřebovali daleko víc práce, kterou právě třeba předvedli ať už ti ruští novináři, anebo třeba i litevský armádní stratkon, který prostě některé struktury dokázal rozkrýt poměrně dopodrobna. My bohužel prostě je tak dobře rozkryté nemáme. Je zjevné, že tam organizace je,
Ale kdo je prostě ten finální přesně člověk? No, ne, my myslíte si, že ta organizace je síťová jako celosvětová nebo po vyspělých zemích, anebo je prostě ruská a z toho ruska jdou potom už hotové úkoly? Některé základní instrukce jsou bez pochyby předávané z Kremlu, tou sítí ambasád, ostatně jako proto je na světě mají a jsou doložené, myslím, že třeba na Slovensku to bylo doložené schůzky ruská ambasáda versus místní dezinformační portál, kde se vlastně jako bavili o finanční podpoře, výměnu za nějaký způsob informování. Tři takové dezinformační portály v Pobaltí, Balt News, jak estonská, tak litevská, tak lotyšská verze. U nich místní investigativci dohledali, že dostávali instrukce přímo z Moskvy, jako po Skypeu denně, jak mají o něčem informovat. Z místní redakce moskevské. Nějaké podhoubí tam stoprocentně bude ruské. Na druhou stranu stoprocentně musíte mít nějaké místní odborníky, kteří vám dohledají, že třeba téma osobnost Karla Schwarzenberga nebo osobnost Miroslava Kalouska bude v českém informačním prostoru víc polarizační než jiná osobnost. Na tohle musíte mít někoho, kdo tomu českému informačnímu prostředí ale rozumí. Tak sahněme po někom, kdo byl předmětem trolího útoku mnohem aktuálněji, a to jste vy. Jakub Kalenský byl v podstatě pod nátlakem takovéhle kampaně po té, co promluvil na tom americkém výboru na téma nejen český prezident. Vystupoval jste si, nebo takhle, přemýšlel jste aspoň o tom, jak vlastně ty útoky na vás byly organizovány, kdo je zadával, nebo prostě se smíříte s tím, co říkáte, my to nemáme tak zmapované? Já v tom, tady opravdu se smířuju celkem s tím, že to jsou věci, na které nemám čas. Jo. Já prostě, když chci studovat to, co se děje v celém euroatlantickém prostoru, tak úplně se nemůžu věnovat tomu, jako kdo přesně útočí na jednoho člověka, ne, byť to jsem já. Ne, jasně, ale tady přece nejde o to, kdo to je konkrétně, ale pochopit ten mechanismus, jakým tahle ta obluda funguje. Ten je fakt jako celkem jednoduchý. Kdykoliv kdokoliv zpochybní ten základní narrativ, jako Rusko je nevinné a nikdy nikomu nic špatného neudělalo a nedělá a nikdy dělat nebude, tak kdykoliv někdo zpochybní ten narrativ, ať už jde o něco, co se děje v Ukrajině nebo v Sýrii nebo v tom informačním prostoru, tak prostě tady těm útokům bude čelit. To je takové celkem jednoduché. No. A já si myslím, že já jsem to měl vlastně ještě docela dobrý, když to porovnám se starostou Prahy 6 Kolářem, tak myslím, že ten to měl horší. Jasně, ne, tak já jsem chtěla původně říct kampaníčka proti vám, ale pak jsem si řekla, že by se vás to mohlo dotknout. Ne, tak já jsem to měl ještě dobrý, bych řekl. Byli jiní, kteří zažili ještě větší akce, to je určitě pravda. Řekněte, co se vám vlastně honilo hlavou, když jste přestal dělat novinařinu a přestal jste psát a začal jste se analyticky věnovat dezinformačním kampaním? Tak já jsem vlastně toho docela dost napsal i v tom týmu. Ono, když otevřete ty stránky jo. versus disinfo, oni jsou úplně nějaký jasně, článku, prostě, jsme tam psali buď dost. Buďte analytik, nebo jste novinář. Takže najednou jako pro mě to vlastně, ale v jistém ohledu to byla dost podobná práce, protože že když děláte politického korespondenta, tak docela často se snažíte najít, jaká jsou fakta za tím vyjádřením toho, kterého politika, no tak tady hledáte, jaká jsou fakta za vyjádřením ruské státní televize. Ono jako některý, takže pro vás je to vlastně podobná práce. Docela dost, no. To znamená, že teď si vůbec nekladete otázku, jak dlouho budete dělat tuhle práci a jestli se někdy vrátíte k novinařině, protože vy máte teď pocit, že můžete dělat všechno najednou. Teď mě zrovna teda tohleto téma připadá podstatnější. Připadá mi, že pracuji s daleko větším publikem, než je potenciálních 10 milionů lidí v České republice. A užíváte si tu moc? To není moc, ale... Ale proč je pro vás moc to prosté slovo? Já to myslím v dobrém. Jo, prostě ale naslouchá, čte vás, naslouchá vám nesrovnatelně více lidí, než když se byl českým novinářem. To asi zprostředkovaně přes některé novináře a přes některé politiky, no jasně, ano. Tak, a já se jenom ptám, jestli i tohle může být pro vás motivační. Je to motivace, určitě. Jako člověk má určitě pocit, že má větší zásah, než by měl jenom v České republice. To je. No a nepřipadá vám, že práce novináře je proti tomu, co vy děláte teď, že je mnohem
přízemnější, ne, nudnější. Ne. A naopak, já bych zase jako spoustu těch věcí bych bez novinářů říkat nemohl. Jako spolehám právě na investigace těch ruských novinářů, těch novinářů v Pobaltí, amerických novinářů. A pak jsou zase věci, které nemůžete říkat ani s novináři, vidíte. No, určitě. Třeba určitě. Téma Mogheriniova. Řešíte, poslední otázka, protože už se hrnem do finále, Jakube, řešíte něco, co se prostě obecně aktuálně děje, co ten svět přináší za problémy, anebo pracujete na bázi nějakého alespoň rámcového plánu, co chcete ještě do konce roku rozlousknout třeba? Můj dlouhodobý strategický cíl, a ten jsem měl stejný v Bruselu i teďka s tím Atlantic Councilem, aby prostě ten euroatlantický prostor dokázal reagovat na tohle lépe. Prostě abychom dělali více. A to se snažím dělat vlastně každý den, každý měsíc, každý rok. Ať se vám to daří. Jakub Kalenský byl u nás. Díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Hezký den. A od mikrofonu zdraví Barbora Tachecí.